Tak ahoj, vítám vás na dalším videu na kanále Czech Hockey Fan a dneska přicházíme s prvním karetním produktem pro rok 2021. Je to, jako už každoročně bývá, NHL MVP, což je vlastně zkrátka Most Valuable Player, nebo nejcennější hráč. Tak a máme tady verzi Blaster Box, je to vlastně taková ta druhá verze po hobby v setupu 21 balíčků po 5 kartách. A asi největší výhodou tady toho balíčku je to, že tam sice nemáme barevné varianty, ale je tam exkluzivní Gold Script karta, která je vždycky jedna na box a při pěkným jménu může být fakt hezká. Jenom zmíním, že dneska jsme u toho videa poprvé ve dvou, protože je tady ten balíček věnovaný. Jdeme na to. Tak vlastně zajímá, jak vypadá MVP pro letošní rok. Už jsem viděl nějaký breaky, kde jsem viděl jak základní, tak paralelní karty. Letos tam dokonce přišly nové paralelní karty, které jsou Mandoje Mirror Mirror. A ještě jedna nějaká high speed karta, kdo chce vidět nějaký setup konkrétní, tak ať se podívá tady. A jdeme na to. Jinak balíček je to z hokejkarty.cz, teda boxík, a tady ten box od tady tom počtu karet stojí 600 korun, pokud se nepletu, že ano. Tak, super. Tak, vytáhneme balíčky ven. Manažer hezky otevírat. Pokud mě nešálí zrak a doufám, že mě teď fanoušci Toronto neumlátí vším, co mají po ruce, tak mám dojem, že na přebalu je Austin Matthews. Snad se nepletu. Zadina mi tam připadal hezčí, ale tak změna musí být. Tak jedeme. První balíček letošního roku, první MVP. Uvidíme, co nám přinese. Tak, super, že tam hned vidím short print kartu. Takže takhle vlastně vypadají základní karty, dokonce začínáme checklistem. Vypadají ze předu, vypadají ze zádu, aha, to je checklist, takže vypadají ze zádu. Tak a jdeme na to, takže začínáme Nathan McKinnon na checklistu, Logan Couture. A hned tady máme Steam na Stemkose. Je to zelená varianta, což je short print, je to vlastně z 250 kartového setu, je tam 50 karet, které jsou omezený počtem. Tady vidíte vlastně i 215, tady máme dokonce zapsanou výslovnost. Takže super, short print dáme na stranu, jdeme dál. Anthony Duclair a Tory Krug z Bostonu. Tak, určitě pro milovníky tady té série jsou neustále nejzábavnějšími kartama Silver Scripty a různé barevné varianty, které upřímně baví na té sérii i mě. Přesně proto ji vyhledávám a letos je o konce 20. výročí a k tomu je i speciální sada karet, kterou máme v tomhle balíčku. Paráda. Takže Andrew Shaw, Jared Spurgeon a tady máme MVP Prospects Timothy Liljergren. Vůbec neznám, tříhvězdičkovej. A tady to je vlastně Third Star, což je vlastně ten 20. výročí krásný Silver nebo Gold Script, nevím jak to nazvat, vypadá to fakt moc pěkně, krásná série. Pokračujeme Blakem Wheelerem a Tylerem Bertuzzim. Detroit má letos opravdu důvod být naštvaný, celý rok si jde pro jedničku v draftu Lafreniera a pak to dopadne tak, že má až čtvrtý pick, takže bůh ví, jak to dopadne. Jdeme dál. Paráda, máme další, hned další kartu Tampy. Začínáme Alexem Killornem, Wayne Simmons, John Klimberg a to je puzzle back verze. Takže vlastně z druhé strany 3x3 můžeme vytvořit velkou kartu. Číslo 23 asi, vypadá to na dres Calgary. Calgary, sorry, nejsem znalec Calgary, takže vůbec netuším, o koho jde. Nezabíjejte mě. Tak, Patrick Hornquist a Tyler Johnson. Parádička, takže o Tampu zatím nouze není. To mě baví, to se mi líbí. Tak, jdeme dál. To je super to otevírání karet tady, co používá Aperde. Vždycky se dostávám do českých karet, tak to je... A teď už vidím, o, první nějakou foil kartu, tak si ji necháme až nakonec. Henrik Lindqvist, King Henrik. Tady o Teravainen, Brady Sky, vůbec netuším. Andreas Johnson a tohle je verze Mirror Mirror, nebo zrcadlo, zrcadlo a Patrick Kane. Tak to není vůbec hnusný jméno, to je paráda. Tady těch karet bývá, mám dojem, přibližně 5, 4 nějak tak na hobby box. V tady tom boxíku by se mohli potkat přibližně 2,
že tady tady doslíde, ať se neporuší, takže máme tady první mirror mirror, paráda, jdeme dál, snad to říkám dobře teda. Tak, uvidíme co další. Tak, trošku smutný hrdina Jordan Bennington z letošního playoff, Filip Zadina a další short print a je to Lukas Karlsson na rookie kartě. Těch rookieček letos moc není a upřímně ani nevím, jak je chtějí určovat, když je sezona ještě v plném proudu. Colton Perajko a Semyon Varlamov, velký hrdina New York Islanders, který mimochodem dneska v noci vyhráli proti Philadelphii, protože se bude hrát 7. zápas série, pokud se nepletu. Celkem hodně vyrovnaný je na letos. Tak, pokračujeme dál. Zatím bez silu skriptů. Mark Scheifele, Jakub Voráček, konečně nějaká česká stopa, Travis Konechny, Kyle Palmieri a Chris Kreider. Takže tady to byl base balíček, pouze base karty. I takový balíčky v MVP najdeme, ale jich opravdu málo. To je paráda. Tenhle nechce ven, mohl by nějaký hodně zajímavý. Tak jedeme. Evander Kane, Sean Couturier, David Rittich, paráda, Jack Hughes, sakra, to bych chtěl, rookie kartu Hughes z Lenska, a Tomáš Chabot. Takže další base balíček, žádné zklamání. To nejlepší si myslím, že nás teď ještě teprve čeká. Silver skripty zatím žádný nemáme a gold skript by mohl být teoreticky na konci tady toho komínku, tak doufám, že ho necháme jako hezký finále. Tak, Brent Burns, Devan Dubnik a máme tady Briana Littla na prvním silver skriptu. Zase hodím silver sleedy, silver skripty sbírám, krásná karta a dokonce i s tím drezem Jets, to vypadá fakt dobře. Takže Brian Little na prvním silver skriptu. Tak jdeme dál. Nick Suzuki a Braden Point, obrovský hrdina Tampa Bay, který v sérii proti obávanému Columbusu dokázal rozhodnout dokonce dvě prodloužení. Určitě nikoho neminul zápas, který Columbus a Tampa se hráli naprosto neuvěřitelný, kde hráli dohromady 8 třetin až v 8 třetině se ukázalo, kde byl vítěz. Tak, Hampus Lindholm, Jasper Brett a Marc-André Fleury na shortprintu. Hezký jméno. Fleury bude mít hodně práce dneska v noci. Vegas hraje 7. zápas rozhodující série dneska o 3 ráno. Bude hodně hustý. Jamie Benn a Nick Leddy. Nochem, ty karty mě hrozně baví, mají moc pěkný design, za mě osobně neskutečně povedený letos. Loni byly MVPčka taky hezký, ale letos klobouk dolů. Tak, tady to mi přijde trošičku. Jo, tady máme gold script, takže tady ten balíček jde na stranu. Ten si necháváme úplně nakonec, říkal, že je trošku těžší. Tam je o tu jednu kartu navíc, tak tady tomu balíčku se jmenovat později. Tak a my teda jdeme druhý komínek, ty jsme vlastně v polovině boxíku a upřímně MVP hlavně z toho pohledu, že NHL mívá hodně drahý produkty, tak za 600 korun je to opravdu hodně zábavy a je super, že NHL má takovýhle dostupný produkt, třeba pro začínající sběratele úplně dokonalej. Takže jdeme, Ryan Getzlaf, Charlie Coyle, Alexander Ovečky na silver skriptu a dokonce checklist, tak to je pěkná trefa. To není vůbec špatný. Ten checklist možná škoda toho nápisu, ale Alex Ovečkin, silver script, to se počítá vždycky. Nádhera. Tak jo, myslím, že máme už odděláno a můžeme to zavřít, ne? Tak, Zach Kassian, nebo Kassian, já ani nevím, jak se to čte, Ježíši Maria, a Nathan Kendry. Paráda. Tak, jdeme dál. Oho. Nechce. Tohle se nechce, na to, jak jsem chválil to otvírání, tak teď mi to otvírání vrací pochvalu zpátky. Tak. Alexander Edler, Jeff Skinner, T.
Taylor Hall, Rasmus Dahlin a Oliver Bjorkstrand, nebo nějak se to čte, ježišmarja. Nezávidím někomu, kdo tady to bude muset psát. Tak jo, uvidíme, co dál. Ježiš, tady to je trošku otevřený, trošku brutálně, se omlouvám. Aha, tady máme opět nějakou. Tak jeden Jack Ellis, Louis Ullmark, pojedeme ze spoda, Vladimír Tarasenko, Nico Hischier a jako další third star je Braden Chen. To taky není vůbec špatný, hezký. Takže Braden Chen na druhý kartě k 20. výročí MVP, nebo upper decku, myslím, že spíš MVP. Moc hezká karta. Vlastně to v retro designu, který se tehdy vyráběl, proč to nemám, tady ten pardon, tady to mám ve slídě, z neznámého důvodu. Tak jo, tak máme tady posledních odhadem 8-9 balíčků, plus ještě balíček s gold scriptem, který máme schovaný. Tak, jdeme na to. Takže William Nylander, Colin White, mám nějaký short print, Darnell Nurse, PK Subban a Cale Makar na shortprintu. Tak to taky není vůbec špatný. To je taky pěkná trefa. No super. Tady ten boxík zatím za mě osobně hodně povedený. Možná by se nám mohlo... potom asi budu muset dodat, no přesně tak. No, doufám, že se ještě povede a když je padne nějaká SK foil karta, no kterou máme hned tady v tomhle balíčku, tak to je dokonalý, tak to je paráda. Takže jdeme ze spoda, Brian Little, nemám ho rádu na tom, jo, ten je vlastně na Silverscriptu. Alex Ovečkin, ten je taky na Silverscriptu, Matthew Barzal, hele, 23, puzzleback, Sean Monahan, takže ten neznámý puzzleback, Sean Monahan, sakra, to bych mohl vědět. A tohle je Ned Crashers a je to Taylor Hall z Arizona Coyotes. Hezký. Moc pěkná foil karta zase. Nádherná. Pěkný design. Tady ty karty nepřestanou bavit. Vlastně ty foil paralelní insertní série v MVP. Klobouk dolů. Tak, jdeme dál. Tak. Vypadá žádná baseballíček asi. Tak, Filip Danot, Nathan MacKinnon. Aha, tak ne, tam máte tady další server script a tohle je Devan Dubnik, já vůbec se tuším, jak to číst. Moc hezká karta a moc pěkný podpis mimochodem. Jeden z fakt hezkých, jako. Nádhera, další silky osmírky, Ben Bishop a Frederik Andersen. Když už je media 3 nebo dokonce 4 golmaní z jednoho balíčku. Byl dobrý balíček. Hodně golmanských. A my jdeme do posledních 5 balíčků. Plus ten jeden. A hele, já už mám celkem pěkný jméno na spodku. Na spodku to bude sice sériovka, ale to nikoho nemrzí. Takže Mitch Marner, Sam Reinhardt, Frederik Andersen a je to na puzzlebacku fucking Brett Marchand. OK, takže puzzleback Marchanda, to se počítá, Morgan Riley a David Pastrňák. Vůbec nechápu, protože David Pastrňák není na shortprintu, ale budiš. OK, hezky, tak jedeme. Poslední 4 balíčky. Tady toho superovýho produktu, který fakt za ty peníze hrozně potěší. Dylan Strom, pod ním je Ryan Strom. Je to všichni, to mají podle abecedy. A Metis Kivlen Yanks, vůbec netuším. Nováček pro Blue Jackets, upřímně po tom, co předvedl Korpisalo v letošním playoff, vůbec netuším, jestli nějaký nováček na pozici golmana asi zachytá příští sezónu. David Perron a Miro Heiskanen. Poslední 3 balíčky. Jdem na to. Začínáme hezky. Johnny Gaudreau, Braden Holby, Anthony
Bullier, možná. Ší Theodor. A poslední karta Conor Hellebuck. Opět moc pěkný jméno. Se blížíme do finiše. Což mě upřímně mrzí, do těch balíčků bychom otevírat desítky, stovky. MVP, to je výtečný produkt. Moc hezký. Tak, Viktor Arvidsson, William Karlsson, Alex Tač, Niklas Bäckström a Pierre-Luc Dubois. Moc hezký. Tak a my jdeme na posledního balíčku před tím finálním Goldskrit balíčkem. Tak, začínáme Golemanem Penguins, Matt Murray, Ryan Nugent Hopkins a Alexander True na rookie Silverscriptu. To je hodně zajímavý, takže vlastně rookie a Silverscript zároveň. To je rukarty pod ním. Tom Wilson a Sergej Bobrovský, nebo Sergej, pardon. Tak to je moc pěkný. Takže vlastně Silverscript verze nováčka. Zajímavé. Alexander True, hezký. Season Sharks, jasně, odehrají nějaký zápasy. Tak, kam to strkám, nějaký rozjetej. Tak, a jako my jdeme na poslední, jdeme ze spoda. Zach Hyman, Matt Duchene, moc hezký. Nate Schmidt, Mark Stone a na Goldscriptu máme číslo 71, vypadá to na Vegas, podle drezu. Já Vegas neznám, takže netuším. William Karlsson, hezký, tak není vůbec špatný jméno pro Vegas. Blue Jackets Golden Knights, moc hezký. Krásná karta, exkluzivní. Vlastně všechny tady ty Gold Scripty jsou ještě vyráběný ve variantě pouze 100 kusů, takže vlastně každý z tady těch je limitovaný, i když vlastně nemá to číslování. Tak asi krátkej, hodně rychlej. Teďkom sestřih. Tady to jsou vlastně všechno sérové karty, které jsou za mě osobně velice povedený, nádherný. Pak bych pokračoval shortprinty, kterými jsou třeba nováčci, kterým vlastně je Lukas Karlsson a Kevin Kienz, nebo jak se čte. Po nich rozhodně shortprint nějaké hvězd, Cale Makar, Marc-André Fleury a Steven Stamkos, což je paráda. Puzzleback verze, má tady dva kousky, normálně bývají čtyři a mě to vůbec nevadí, protože ty puzzlebacky já moc nemusím. Takže Sean Monahan za Calgary a pan Marchand za Boston, ježišmarja. Tak, pak bych asi jel 20. výročí pro St. Louis, Braden Shen a Timothy Liljegren, Maple Leafs. Je to moc hezký, dokonce to je nějaký MVP prospect a tady to je dobře, tak jsou ještě nějaký dvě různý verze těch karet. Moc hezký. Za mě osobně obě dvě fakt nádherný. Tak, a teď jdeme k těm postupně zajímavějším. Jako první asi ukážu Netcrashers a Mirror Mirror. Kane a Taylor Hall. Obě dvě karty foil provedení. Moc hezký. Zádu taky nádhera. A teď jdeme k tomu, co mě osobně na tom produktu prostě láká nejvíc. A to jsou Silverscript paralelní verze. Alexander True na rukíčku, Devan Dubník, Alex Ovečkin, moc povedený a Brian Little, nádhera. A jako velký finále, limitovaný Gold Script Williama Karlsna. Takže moc pěkný. Asi si každý udělá obrázek sám, já myslím, že je produkt za 600 korun z NHL. Opravdu nádherný plnění a já vám děkuji, že se koukali. A doufám, že se u dalšího videa uvidíme opět u nějakého pěkného produktu z NHL. Možná zkusím ještě MVP v hobbyboxu, protože po tajtom jsem hodně namosanej. No, uvidíme. Tak se mějte hezky a uvidíme se příště. Čau.